než on. Svet. Ty to jde? Ty jsi jaká daška? On ti vylil vodu do foťáku, zabij ho. Takže hádě. Dobře ty. Ještě řeknou fajn. Cože? Protože ona Já neměla jsem na tu nebo. jednu čárku. A tam mi nikdy nestalo. To byl dobrý nápad. Dělej, Brance. Pojď. Ne. Dělej. Pojď, pojď. Druhý kolo. No tak do něj. Dobře. Třeba dodělej, Benčo. Teď ti to bude dýrání. Ty to drž toho. Nedostane. Dělej, musíš. Dělej, A vstaň. bacha na televizi, prosím tě, jo, nebuď to do ní. Ještě není fajn. Se unaveš, bo. Jsi šukla. Hlavně bacha na zuby. A na televizi, prosím. Ona ji trefí, bo já to vidím. To bylo dobře. Ty to musíš ho dát. Pojď, vstaň. Vstaň. Ještě ne. Brance. A přitom si byla tak dobrá. Se nezvedne. Ale jo. Už je večer, Tak ráno. to člověk,